Dobrý, zavodněno. Dej mi jednoho človíčka, půjde s Honzou dovnitř, jo? Jo. Vodu máte puštěnou, my provedeme odvětrání pomocí přetlakový ventilace. Jo. Rychle, pojďte sem, ke mně! V kuchyni má být babi! Musíme najít kuchyň! Vyvážečku hned! Dělej! A jestli chceš za sebou někoho dostat, tak... Tam je to zaskládaný všechno bordelem nějaký. Potřeba vynášet, jo. Asi budeš, jo? Jo, bude. Ve sklepě hodí nějaký dřevěný výrobky kolem kotle. Zatím se průzkumem tam dostáváme, probíme, tam hodně nepořádku a probíhá hasební práce. Mezitím nám běhla stará paní zpátky do objektu, takže jsme se pro ní vydali, vyvedli jsme osobu. Každopádně budu potřebovat záchrannou službu na místo, což mi asi policie už zařídila.